To je pro mě to poprvé nejvyšší šok. Já jsem potkal jednou lokálnou vůli a říkám mu dobrý den, Úsvity české demokracie. Tak dobrý večer, já vás vítám všechny v knihovně Václava Havla. Máme tady trošku slabší účast, protože dneska asi, kdo se zajímá o aktuální politiku, tak asi všichni by daleko raději přišli na diskuzi o vývoji v ČSSD třeba, o čemž my dneska ale mluvit nebudeme. Jedině, kdyby třeba se někdo neudržel v debatě a opravdu by potřeboval to se zeptat, tak možná se k tomu někdo bude chtít vyjádřit. Ale i protože my ty debaty představujeme připravené s předstihem i kvůli tisku a tak dále, tak jsme si vybrali vlastně téma, které je nesporně také důležité, nicméně nevíme v současném politickém chaosu, protože politické strany skutečně řeší v tuto chvíli asi něco úplně jiného, než je toto téma, ale je to téma důležité, je to téma havlovské, to znamená, jaké jsou vlastně principy, řekněme, havlovských tradic české zahraniční politiky a diplomacie, a tato tradice, ať už byl ministrem kdokoliv, podle mého soudu Josef Žilin, Cyril Svoboda, donedávna pokračovala a v dnešní době si leckdo klade otázku, jestli tato doba prostě nekončí a jestli mluví se o tom, že Česká republika by se měla věnovat výhradně ekonomické diplomaci, ale nesouvisí to ani třeba s názory současného prezidenta, protože už Petr Nečas, když ještě byl na vrcholu moci, prohlásil, že je potřeba skoncovat s dalajlámismem, pusiratismem a tak dále. Tak já bych rád teda představil panelisty, zároveň poděkoval za to, že přišli. Kdybych začal odprava, Luboš Dobrovský, bývalý disident, bývalý ředitel odboru na Hradě v prezidentské kanceláři, ale hlavně také bývalý velvyslanec v Moskvě, což se má možná se protokolárně říkat na prvním místě, tu vidíte, že to byl marný jsem a ministr obrany je možná protokolárně vlastně důležitější a tak dále. Hynek Moníček, bývalý velvyslanec na různých místech, dnes kromě jiného v Austrálii, dnes poradce prezidenta Miloše Zemana a zároveň ředitel odboru pro zahraniční politiku v prezidentské kanceláři. My se velmi ceníme toho, že Hynek Moníček přišel do knihovny Václava Havla, ačkoliv nebál se toho, že by se třeba tady mohl stát nějakým odloukánkem na tom panelu nebo něco takového, takže jsme rádi, že jste přišel. Ondřej Soukup je známý český novinář z Hospodářských novin, který se soustředí na prostor, řekněme, bývalého Sovětského svazu, Ruska, ale především, a je velký znalec problematiky dodržování lidských práv v této oblasti a zároveň je i aktivním spolupracovníkem Člověka v tísni a tak dále. Cyril Svoboda, protokolárně nejdůležitější, že je to bývalý ministr zahraničních věcí a zároveň vítám Romana Jocha, ředitele občanského institutu v tuto chvíli, dříve také předtím poradce premiéra Nečase, který už se jedné podobné debaty tady zúčastnil, protože možná tady někdo z vás byl, ale když premiér Nečas pronesl ten svůj výrok o Dalajlámezu a tak dále, tak jsme tady na tomto místě hovořili, jestli náhodou nám nehrozí putinizace české politiky nebo něco takového. Tak možná já bych teda, protože jsem teda především moderátor, tak bych v tuto chvíli asi oslovil jednotlivé panelisty v tom, jestli by oni nějak dokázali definovat principy havlovských tradic české zahraniční politiky, nebo jestli také mají pocit, že něco takové vůbec existovalo. Můžete to samozřejmě pochybnit, začal bych asi Lubošem Dobrovským.
Já to věděl. Já jsem tak trochu muzejní exponent, že říká Honza Macháček, havlovská tradice. Já bych si dovolil říci, že havlovská a dinsbírovská tradice. Byl to Jirka Dinsbír, který vytvořil ty první principy naší budoucí zahraniční politiky ještě dávno předtím, než vůbec existovala nějaká možnost, že by bylo možno ji uplatňovat, a ty principy jsou obsaženy v jeho tenkrát samizdatový publikaci Snění o Evropě. Principem základním byla potřeba najít instrumenty, které by byly dostatečně silné, aby se Evropa vrátila do svého někdejšího předválečného stavu, aby se spojila, a tím, aby byla taky zpochybněna ona linie Odra Nisa, která vytvářela hranici mezi dvěma světovými celky, vytvářela teda tu hranici, která byla hranicí ve studené válce a tak dále, tak dále. A když potom bylo vůbec možno některé z těch prvků, které mohla nová vláda po převratu po 17. listopadu 89 realizovat, tak ta otázka spojování Německa byla jednou zásadní součástí zahraniční politiky osvobozujícího se Československa, ale vedle toho tady byly některé základní úkoly, a tím bylo získání určité jistoty v tom, že jsme skutečně schopni o sobě samých rozhodovat, a šlo o to, jak se vypořádat s přítomností okupačních vojsk. Bylo tady 85 tisíc přibližně sovětských vojáků, bylo třeba dosáhnout jejich odchodu, bylo třeba nalézt instrumenty, které jimi bylo možné zrušit Varšavskou smlouvu. Bylo třeba nalézt způsob, jakým dosáhnout toho, aby ona nás svazující obrovská smlouva mezi Československem a Sovětským svazem, který tehdy ještě existoval, ztratila svou platnost a byla nahrazena něčím, co by vytvořilo rovnocenné partnerství mezi oběma těmi státy. A byla tady potřeba definovat se ještě obecněji ve vztahu ke světu vůbec. A to byl princip, který možná v této chvíli je maličko potlačován nebo alespoň zamlčován, a to byl princip prosazování a podpory lidských a občanských práv. A to kromě jiného také z toho důvodu, že Helsinský proces, který na tomto principu byl založen, byl, a já jsem přesvědčen, že oprávněně vnímán jako vlastně významná, možná rozhodující podpora toho, že vůbec k nějakému převratu došlo a že konečně skončila ona zastaralá představa suverenity, která vznikla kdysi po 30leté válce, že nikdo zvenčí nemá právo mluvit do vnitřních poměrů toho, kterého jiného druhého státu. No tak to je tak na začátek, myslím, akorát. Děkuju. Jak chápe havlovské tradice zahraniční politice Ondřej Soukup? Já si myslím, že tam byl, už vlastně to říkal Luboš Dobrovský,
ten velký apel na tedy dodržování lidských práv, na přímou třeba i podporu disentu, tak jak to právě čeští disidenti znali ze strany některých ambasád, jednotlivých diplomatů, ale i řekněme institucí. Takže ten étos podle mého názoru byl poměrně nosný a vlastně nikým nespochybňovaný. A to se teďka právě začíná měnit, jak vlastně teda odchodem té vlastně generace, která to zažila vlastně na vlastní kůži z velké části, teda z velké politiky. A současně si myslím, že je čas na nějakou redefinici, nějakou znovu obnovení toho étosu, protože on byl skutečně do značné míry jednak vycházel teda z reality studené války a byl celku přirozeně výběrový, protože Česká republika si vybrala některé země jako Kuba, Bělorusko, Barmu, jako by takové ty vlajkové lodě. A dneska jsme v té situaci, že se v některých těch zemích, jako třeba v Barmě, ta situace mění a je potřeba teďka to pojetí lidských práv rozšiřovat, jak co se týče třeba nějakých těch transformačních projektů, které taky byly vlastně od začátku v té původní koncepci obsažené, tak i k nějaké větší univerzalizaci, možná, včetně toho, že bychom měli se dívat i na řekněme nějaká ta institucionální lidská práva, na nezávislé soudnictví a podobné věci. A neměli bychom si vlastně si vybírat jen jednotlivé případy zemí, které jsou z nějakého důvodu nám blízké, ale třeba se nebát i otázky prostě kritiky nějakých řekněme spojeneckých států, ať už je to řekněme v oblasti Perského zálivu nebo dalších zemí, protože musíme nějakým způsobem obnovit tu myšlenku a ten je to, že my máme právo takových věcí nějakým způsobem. A jak to podle vás vzniklo teda, jste zmínil takovou tu iterit, nejenom tu lidskoprávní tradici, ale vyslovene i teritoriální tradici, že si Česká republika něco vybrala, že si vybrala Kubu, že si vybrala Barmu dokonce, která je poměrně daleko. Logicky zase Česká republika se poměrně asi nezajímá o severní Afriku, o kterou se třeba zajímají ve Francii a ve Španělsku. Jak to podle vás vlastně vzniklo? Existuje jako teda jakási teritoriální tradice v tom, na co my jsme si Češi vybrali, že klademe důraz? Tak určitě je to, ale i že byla ta poptávka, když jste z jejich strany, řekněme, pro Bělorusy, jméno Václava Havla bylo prostě nespochybnitelnou autoritou. Oni sami se vlastně o to zajímali. Současně my jsme byli nějakým modelovým příkladem země, která prostě přešla přes ten přechod od totality k nějakému jakž tak fungujícímu demokratickému státu. A měli jsme opravdu co říkat. Mohli jsme vysvětlovat, jak jsme třeba reformovali ministerstvo vnitra, další věci. Dneska už se tohleto prostě ztrácí, protože ta situace i v těch zemích je prostě už jiná a i my upřímně řečeno si to tolik vlastně nepamatujeme. Takže se to podle mého názoru musí nějakým způsobem trošku změnit. Cyril Svoboda jako ministr taky určitě musel se dovedu představit řešit situace, které ovšem neprobublávaly tolik na povrch, aspoň mně by se zdálo, o tom, kde začíná a končí ekonomická diplomacie a kde začíná prosazování lidských práv, jak byste to řešil, ale samozřejmě můžete promluvit o něčem jiném. No já mám, aby řekl tomu, k té holské tradici tři body. První. Havel měl autoritu, no, protože to byl osobní příběh, kterému lidi věřili. Čteme všechny problémy politických stran, všichni bojují za lidská práva. Ale jemu to věřili. A proč? Protože dostal do držky, vstal a pokračoval dál. To je jediná cesta. To se stalo Lechovi Valencovi, to se stalo dalším. Jenom ten, kdo osvědčí na svém životě, či to bere vážně, má tu autoritu. A potom samozřejmě
může i politika jim reprezentovaná mít přirozenou autoritu ve světě, protože bez toho, ani by člověk prokázal na sobě, co to myslí vážně, tak se věci nepohnou dál. To si myslím, že je první velké dějství Václava Havla, protože on potom mohl mluvit kdekoliv a zažil jsem mnohokrát, že byl citován na večeřích, na večercích, na přednáškách a v Čechách mluvil kdekdo a nebyl nikdy citován. První poznámka. Druhá, a v tom si myslím, že Václav Havel by měl být inspirativní, je to, že jsme, když jsme uspěli s tím, že jsme třeba dostali Hamás na seznam teroristických organizacích a že jsme udělali některé další kroky v době zahraniční politiky, když jsem byl ministrem toho, protože partneři viděli, že na to téma se nerozhádáme. To je nejjednodušší. Podle mě není konflikt mezi ekonomickou diplomacií a lidskoprávní zásadní, protože jestliže partneři vidí, že na toto téma nás rozhádají, no to samozřejmě přitlačí. Je to přirozený jev. A když narazí na sevřené řady, to znamená na postoj státu, který je vyprofilovaný a konzistentní, tak si na to zvyknou a vezmou to vážně. Ale dokud budeme se tady hádat, jako teď jsme mluvili o sporu v sociální demokracii, tak jako autoritu může být politická strana, která předvádí to, že stačí to cvenka. A on to tak běhá. A nenarazíte na sevřený šik. Takže to si myslím, že byla moje zkušenost, že v době, kdy jsem byl minister, tak sevřené řady byly. A to bylo fajn. Musel jsem lépe dělat. Poslední známka. Flexibilita. Myslím si, že si existuje nějaké dějství Václava Havla, je to, že se na svět máme dívat novýma očima, protože koncept, který máme, ať už je to Organizace spojených národů a možná některé jiné rozhodovací procesy, které vyšly i z helsinského procesu, jsou dneska zastaralé, neodpovídají a nebudou odpovídat modernímu světu. A já jsem proto třeba zastáncem konceptu preventivní angažovanosti. Myslím si, že máme ctít chartu OSN co do smyslu podstaty a nenechat se vázat některými usneseními a podobně. Druhá výzva je najít odvahu k pružnějšímu vidění světa, protože arabské nám to ukazuje, že kolem nás jsou lidi hodně pružní. A my ne. Takže to jsou ty tři poznámky. A to, jak jsem se vás ptal na začátku, jestli si pamatujete nějaký konflikt? Ano, řeknu vám, konflikt byl jednoduchý. My jsme, jako konflikt byl, jeden na té exemplární, co původně říkám, mám ho říct, nemám ho říct, ptáte se, tak ho řeknu. To byla otázka jako vztah s Čínskou lidovou republikou a smlouvy o ochraně investic. Tady byl velmi zdatný, výborný, vynikající diplomat pan Tang, jeden z nejlepších diplomatů, který Čína by měla. A to byl velmi aktivní a pochopil, že výborně se dá rozebírat stavebnice, legová stavebnice, které se říká Česká republika. Takže furt klačil ještě s návštěvou. A ukázalo se, že když měl před čínský premiér, tak výsledek je, že Jiří Paroubek podepsal dohodu o ochraně investic, která je mnohem méně výhodná, než si podepsali Slováci. To říkám proto, že to je komparativně stejně velké státy. Aby se neřekl, že si samozřejmě Rusko nebo já nevím, kdo Spojené státy nebo Německo vyjedná lepší smlouvu. A proč to bylo? To bylo proto, že jsme byli lidskoprávní. A protože jsme byli rozhádaní. A bylo jednoduché podat zprávu do Pekinu, prosím vás, stačí trošku přitlačit, oni se tady na toto téma rozhádají a bude to vnitrostátní konflikt na dané téma a výsledek je, že budete mít větší dohodu a taky máme. Takže toto je moje reflexe toho, co se odehrávalo, protože znovu říkám, důležité je, aby příští vláda, bude-li my ji mít a kdy ji budeme mít, tak aby jako předváděla na daná témata sevřený šik. A mě neuráží to, že si řekne, že priorita nějaká, žádná politická strana nemůže opomenout otázku lidských práv. To nejde, to lidé určitě musí být součástí další politiky, ale já mám obavu z toho českého, zvyku na téma zahraniční politika, takzvané hledání koncenzu, což je zastírací manévr pro permanentní hádku. Roman Joch, ne, že by to chraň Bůh, je to on vymyslel nebo Petrovi Nečasovi radil, protože
zrovna v té době byl už na odchodu nebo už odešel, ale přece jenom, jak byste to chápal, to, co premiér Nečas tady, který jakoby pro mě teda, aspoň já si to pamatuju, když jsem si říkal, asi nám začínají jiné časy, když promluvil premiér České republiky proti Dalajlámu a proselitismu, tak já jsem to osobně chápal jako první prolomení z pozice premiéra jakéhosi názoru, který byl více méně do té doby, by tak to nikdo na ostro neřekl, by řekl asi, jak to vlastně vzniklo, nebo co se tady stalo, kdy samozřejmě máte připraveno něco jiného, ale to si řekněte taky, ale... No, my jsme měli tu diskusi přesně tady před rokem a něco, bylo to koncem září. To už jsem ještě byl na úřadu vlády, ale už nedlouho. A já si myslím, že ten důvod byl vnitropolitický, vnitrostranický. Petr Nečas měl před kongresem, zápolil s tehdejším prezidentem Václavem Havlem, Václavem Klausem a chtěl získat podporu klausovského křídla v ODS, což se mu nakonec na tom kongresu provedlo v tom smyslu, že ustál. Taky bych si myslím, že já a Petr Kamberský, když jsme tady byli, jsme měli pravdu, když jsme se snažili velice tvrdě oponovat vůči vůbec myšlence, že ve vládě Petra Nečase, Karla Schwarzenberga a spol. Hrozí nějaká putinizace České republiky nebo české zahraniční politiky, to myslím tehdy vůbec nehrozilo, takže to bylo čistě instrumentální, účelové a nešťastné, to, co řekl Petr Nečas. Ale abych od toho navázal k tomu dnešnímu tématu, tak si myslím, že být nešťastně Petr Nečas nepřímo tehdy poukázal na důležitost prozíravosti či rozvážnosti v politice obecně a v zahraniční politice zvláště. Aristoteles tvrdil, já si myslím, že to měl pravdu, že správná politika, etická politika, politika má podřízená etice, má usilovat jinak o správné ideály, které zjišťuje teoretický rozum, co jsou ony správné ideály. Ale největší praktická politická cnost je právě ona, latinsky prudencia, prudence, rozvážnost, prozíravost, která vám říká, jaké prostředky vůbec použít v dané době, abyste se dostali do toho cíle, do kterého chcete. A tím se dostáváme k Havlovi a jeho pojetí zahraniční politiky nebo pojetí lidských práv před 6 týdny, před měsícem a půl. Bylo tady Fórum 2000, které se hodně věnovalo právě tématu lidských práv. A z mnoha těch příspěvků jsem byl velice nešťastný. Ne proto, že bych nesouhlasil s lidskými právy, ale protože tam naprosto chyběla ona rozvážnost v mnoha těch příspěvcích. A já se to pokusím ilustrovat na dvou modelech. A na jednom konstatování, úvodním konstatování. Jakákoliv lidská práva smysluplně lze zajistit pouze v kontextu politické společnosti. Té politické společnosti, která ta lidská práva vůbec chce chránit a garantovat svým občanům. A neexistuje-li takováto politická společnost, tak žádná lidská práva v reálném životě nebudou vynucována na ochranu jednotlivců. Takže je nutná politická společnost a je nutná, aby ta politická společnost měla určitou moc, určitou sílu, kterou se ubrání, nebo daný prostor ubrání, který považuje za podstatný, proti těm politickým společnostem, které mají despotický způsob vlády. To znamená na lidská práva, na lidskou svobodu kašlo. No a myslím si, že Václav Havel ve své praktické politice byl mnohem rozumnější, než byly některé jeho idealistické proklamace, alebo než byly a jsou některé koncepce jeho stoupenců, které jsou čistě idealistické. A v čem byl rozvážný, v čem byl rozumný? Protože postuloval lidská práva jako ten cíl, jako ten ideál, ten aristotelský ideál, ale zároveň věděl, že cestou k ním je naše zakotvení v západních politických, vojenských, obranných, společenských a ekonomických strukturách. To znamená, chcete-li mít v tomto světě, který je v mnoha částech toho světa velice nehostinný vůči lidským svobodám, lidským právům, potřebujete něco, co mu se říká západní civilizace se svými politickými, vojenskými strukturami. Proto Václav Havel velice správně podle mě trval ne na neutralitě, nebo možná měl na začátku 90. let chviličku neutralistické období, ale pak ho velice rychle přešlo. A byl jedním z největších atlantistů a zároveň Evropanů v rámci české politiky. To znamená plná angažovanost jak v EU, tak v NATO. Loyalita vůči spojencům, protože ten, kdo spojencem ochoten být není, nakonec žádné spojence ani nemá. Protože k čemu je takový spojenec, který sám nechce být spojencem? A to je, myslím si, velice důležité. To znamená potřeba a vědomí jakéhosi západního společného vědomí a západní loyalty. Ale zároveň Václav Havel byl prozíravý i v tom,
Vy jste velice dobře vybíral ty kauzy zemí, ve kterých nejvíce lidská práva obhajoval. Abych to řekl nějakým tvrdým příkladem, od kterého se dostanu hned k modelům. Já jsem nikdy neslyšel Václava Havla, jak kritizoval stav lidských práv v Jordánsku. Ale mnohokrát jsem viděl na Fóru 2000 za života Václava Havla, když byl prezidentem, když byl postprezidentem korunního, pak už jenom prince Hasana, jordánského prince, jako velice ctěného řečníka. A byl Václav Havel pokrytec, když nekritizoval stav lidských práv v Jordánsku, který samozřejmě není úplně ideální. Podle mě nebyl pokrytec, ale byl velice rozumný. A chtěl bych zmínit tyto dva modely. Představte si, že máte dvě společnosti, které jsou na cestě k lidským právům nebo od ní. Řekněme, že nula je z hlediska lidských práv naprostá mizérie a stovka je nedostižný ideál, nějaká Kanada nebo něco takového krásného. Teď si vemte, že jsou dvě společnosti, která jedna se zhoršuje a druhá se zlepšuje. A v určitém momentu jsou v daném stejném stavu lidských práv. Ne, dokonale, ne úplně mizerné. Mají být tyto společnosti kritizovány nebo oceňovány stejnou mírou? Nějaký idealistický absolutista by řekl, že ano, že stav lidských práv v nich je momentálně stejný. Ale já bych řekl, že to je strašně neprozíravé. Ta společnost, která se z velice mizerného stavu zlepšuje a kontinuálně zlepšuje, a já bych tvrdil, že to jsou prozápadní režimy ve světě, má být oceňována a podporována v tom, že na správné cestě. Naopak ta společnost, která se z hlediska lidských práv zhoršuje v čase, by měla být kritizována, protože ten trend, ta dynamika je naprosto jasná. Z hlediska ideálu je to cesta do pekel. A to bych zdůraznil, jsou většinou společnosti, které se sami vnímají jako protizápadní. No a druhý model, který se týká toho jordánské ještě více, je, opět vemme si škálu lidských práv od nuly, od naprosté mizérie až ke stovce, k naprostému ideálu. A teď opět mějme dvě společnosti, to jsou na tyto obálky, dejme tomu, které jsou z hlediska lidských práv stejné. Ten stav lidských práv je víceméně srovnatelný, není ideální a není naprosto mizerný. A položme si teď otázku, zda reálně, jaké jsou reálné alternativy. Vemme si společnost, která z hlediska lidských práv není dokonalá, ale má velký potenciál na zlepšení. Reálně cítění lidí, všechny podmínky dané společnosti umožňují z hlediska lidských práv a individuální svobody režim mnohem lepší. Co tomu brání? Momentální režim v dané zemi. Je správné v této zemi zdůrazňovat lidská práva a tlačit na ní, aby ten stav lidských práv se zlepšil? Případně zaujmout naprosto nepřátelskou pozici vůči jejímu současnému režimu a doufat, že bude nahražen režimem jiným alternativním? Bych řekl, že jednoznačně ano. Existují podmínky, že stav lidských práv a lidské svobody se zlepší. Tak nedává smysl být vůči tomu režimu velkorysí, ale je dobré přitlačit. A myslím si, to je situace dnešní Kuby. Evidentně na Kubě s současným kubánským obyvatelstvem je schopna mnohem slušnější vláda s mnohem slušnějším stavem lidských práv. Všechny ostatní španělsky mluvící země daného regionu Karibiku, že to Puerto Rico, Dominikánská republika, Costa Rica, latinskoamerické země, ukazují, že je to možné velice dobře. Pouze kastrovská Kuba je výjimkou. Ale vemte si zemi jinou, která může mít z hlediska lidských práv stav srovnatelný, není ten samý, ale jedinou alternativou nejsou pak liberální demokraté vesnického typu, nebo malostranského typu, řekněme, budeme-li se hrdě nazývat liberální demokracií. Ale jedinou alternativou jsou buď totalitáři, nebo dejme tomu islamisté. Dává smysl v této situaci na ten režim tlačit, podrývat ho a usilovat o jeho změnu? No, jak ukazuje arabské jaro, a jak ukazuje případ Jordánska, domnívám se jednoznačně ne. A proto se domnívám, že Václav Havel nebyl žádný pokrytec, když nekritizoval stav lidských práv v Jordánsku. Protože intuitivně, možná ne promyšlení, intuitivně tušil, že momentální stav lidských práv v Jordánsku se nemůže radikálně zlepšit změnou režimu v Jordánsku. No a poslední myšlenka na závěr. Myslím si, že tudíž chceme-li brát myšlenku lidských práv vážně, tak musíme vážně brát naši západní orientaci. A o tomto mám určité pochybnosti, zda to tak bude v budoucnu. Já osobně výsledek těchto voleb nepovažuji za tak strašný. Za strašný výsledek bych považoval, kdyby se komunistická strana stala ať již otevřenou nebo skrytou součástí příští vládní koalice, to si myslím, že zatím nehrozí, ať už hrozí cokoliv jiného. Takže toto je jedna věc. Druhá věc je, že vidíme různé problémy nejenom u nás,
ale například u našich tradičních spojenců, abych zmínil jednoho, jakkoliv nesouhlasím se současnou domácí politikou současného amerického prezidenta, tak to nepovažuji za svůj vlastní problém, protože nejsem Američan, jsem tady Středoevropan, ale za fatálně špatnou považuji jeho zahraniční politiku, považuji to za abdikaci odpovědnosti. No a v této situaci se domnívám, že co má dělat Česká republika, no přesto pokračovat dál v té dvoukolejné linii, to znamená Evropané a Atlantisté zároveň, a možná více posílit středoevropskou spolupráci středoevropských zemí, které sdílejí podobný názor a tak dále. To znamená větší lojalita s baltskými zeměmi. No a za tragédii ani ne tak české zahraniční politiky, ale jak evropské, tak americké, považují to, že v podstatě Gruzii, která měla vládu velice prozápadní, ne dokonalou z hlediska lidských práv, myslím tím vládu Saakašviliho, režim Saakašviliho. Nedokonalý, ale byla tam evidentní snaha stát se slušnou západní zemí. Tak v podstatě v důsledku netečnosti jiných západoevropských a současné americké vlády, i netečnosti, v podstatě západ ztrácí Gruzii. Takže domnívám se, že je hezké usilovat o nastolení lidských práv, kde zatím nejsou. Ale možná ještě důležitější je usilovat o to, aby se nestratili tam, když už jsou, kde už jsou a kde už jednou byli. Aby se nestratili v důsledku toho, že nejsme lojální vůči našim spojencům. Hmm. Tak děkuju Romanu Jachovi za odpovědně připravenou krátkou přednášku. Jinak Moniček asi další krce si ho nechal nakonec. Možná na úvod můžeme slyšet, že vlastně nemá cenu se soustředit na tuto lidskoprávní politiku, že Česká republika má dělat hlavně ekonomickou diplomaci. Jan Mládek, jak já jsem sám napsal, který možná chce znít trošku více jako váš šéf, než váš šéf zní sám, třeba pro naší věci, jak si Česká republika nemá hrát jako na velmoc a že po ukazování na lidská práva tady a tamhle, že jsme třeba v Rusku, ale i v Číně kvůli tomu prodělali kontrakty za kolik miliard a připravili se o 10 000, řekl, pracovních příležitostí. Jak by teda asi podle vás měla vypadat československá zahraniční politika v ohledu a její ohled na lidská práva nebo důraz na lidská práva, kdyby ji třeba Miloš Zeman řídil sám? A samozřejmě můžete promluvit o něčem, ale se No, já hnedka na začátek řeknu, že nebudu amplionem zesilovacím či zeslabovacím Miloše Zemana, že tady budu mluvit za to, co já mu radím v tomhle tom. Tady vlastně jsme začali tématem, jestli končí ono období, kdy lidská práva byly jistým poznávacím znamením české zahraniční politiky a teď se to jakoby převlajkuje na Česká republika rovná se ekonomická diplomacie. Já si myslím, že to možné není a dokonce z čistě pragmatického důvodu České republiky by to ani nebylo dobré. My pořád máme trošku tak jako tendenci se vidět jako planetárně nejdůležitější bod planety a zapomínáme, že celá Česká republika je velikosti, a vždycky říkám oblíbený příklad jednoho z největších divijských předměstí zvaného Faisalabad, které má asi stejný počet obyvatel jako Česká republika, čemuž nemá chodníky, městskou dopravu a něco jako radnici. Tak teď už jsem zase trošku jako mládek, že jo. Nicméně právě proto je důležitý něco jako politický marketing. Nám se díky osobnosti Václava Havla, díky tomu, že jsme měli svých 15 minut slávy na světové politice, kdy se nám najednou všichni věnovali, aby si nás zapamatovali jako něco, tak se nám na začátku 90. let podařil geniální trik politického marketingu, že jsme byli větší, než v realitě jsme v jednom jediném oboru, a to bylo právě obor lidských práv a toho, že když už se neozve nikdo, tak se to prostě očekává, zejména v Evropě od České republiky. Tohleto je prostě naše značka, tohleto je náš politický brand a je strašlivě těžké získávat jakýkoliv jiný a otázka je, jestli by to bylo dobré, jestli by to vůbec bylo možné, neboť kdy se nám zase stane, že na nás na 15 minut bude upřena reflektory celého světa, ono se nám to stává, řekněme tak jednou za 20 až 40 let. Čili z tohohle pohledu já si myslím, že by vůbec nebylo dobré, abychom převlajkovali naši loď a
teď už to budu zase trošku relativizovat, klíčové slovo pro mě tady řekl Ondřej Soukup, výběrovost. To, co se v téhleté chvíli děje, je, že se musím říct, že nejdeme k cestě vyššího univerzálního uplatnění lidských práv, ke kterému jsme tady byli vyzváni. Zůstáváme na tom zhruba stejně, jak jsme byli, ale podnikáme jinou výběrovost. Vybíráme si jiné specializace. Z části proto, že se doba změnila, z části proto, že jsou v politice jiní hráči. Ono tady i zaznělo, proč se to, vlastně některá témata jakoby se pro nás stávají profilová. Já bych tam dodal zase jeden pragmatický pohled, protože u mnoha těchto států byla nejenom pohledávka z jejich strany, ale našli tady svého, ať už diplomatického nebo politického protektora. Někdo, kdo si to téma vzal za své, a každý, kdo do té politiky trochu ví, že Barmou bychom se asi moc nezabývali, kdyby furt někde nepobíhal Jirka Šitler, který prostě bez Barmy žít nemůže, že jako kdyby Martin Palouš nesnil o Kubě 20krát za den, tak by to taky ta česká politika vypadala jinak, čili skoro, dost často to prostě nebyli hráči stylu, že by to byly vedoucí politických stran, který na tom obvykle jenom parazitovali a žili, ale byla to ta druhá, třetí, čtvrtá řada lidí, kteří se v české politice pohybují a každý z nich si vlastně jedno to téma vzal za své, z nějakého často i osobního důvodu a proč ne. Dneska tedy podnikáme jinou výběrovost a můžeme vést diskuzi o tom, co si vybereme, co si nevybereme. Já souhlasím s tím, že nejdeme na cestě k vyšší univerzálnosti uplatnění lidských práv, jsme na cestě k jinému výběru, a abych to zakončil, tak to zakončím tím, že ono to je hezky vidět na tom, když dávám panu prezidentovi na výběr, koho vidět a koho nevidět. A kdybychom byli na cestě pryč z tohoto prostoru, odpověď by byla na všechno ne. Kdybychom byli na cestě do vyšší univerzality tohoto prostoru, tak by byla odpověď vždy ano, ještě přidejte. Ono je to někde jinde, takže proto je u českého prezidenta v nové výběrovosti Aung San Suu Kyi, proto u něj byla teďka Natálie Gorbaněvská a zároveň ze stejného důvodu proto u něj nebyl Dalaj Lama. Je to jiná výběrovost. No a já vím, že nám nemusíte nechávat do vaší hradní kuchyně, ale co vám na to Miloš Zeman říká, když mu tohle říkáte? Jo, tak já myslím, že podstatné je, jak se chová, protože to je důležitější, než jaké diskuze o tom vedeme. Kdyby to byl takový statný věc za českou ekonomickou diplomací, který když vidí disidenta, tak ho musí posnídat, tak by asi se nedělo to, co se děje, to znamená, že se děje to, co se děje, to znamená, že výběrovost tam je, ale je jiná. A z druhé strany to není tak, jak je tento zloduch českých lesů a hájů nově objevený, popisován, to jest jako, že určitě nebude mluvit s Gorbaněvskou, protože mu to zakázal Putin. No, naprostý nesmysl. Putinovi to bylo úplně jedno, nikdo z nich s nikým nikdy nemluvil, ruská ambasáda nikdy neprotestovala, Natálii Gorbaněvskou tam vykouřil asi 160 cigaret, mělo to trvat 30 minut, trvalo to přes hodinu a už dlouho jsem neviděl dva stařečky, co by si tak rozuměli. Dobře. Já jenom nemůžu vyzdržovat. Luboš už stankuje, musíme na něj. No tak já si tento svoji poznámku nechám na potom. Tak Luboš má už popsat. Já si myslím, že jsme se zasekli na lidských právech, ale... My to máme trošku v podtitulu, já jsem vás pozval na poslední chvíli, jestli se to nestačilo zastavit, ale trošku... Já vím, ale není definován jenom tedy tou svou politikou směřující k podpoře lidských práv kdekoliv na světě, dokonce i doma. Jo. Havel je člověk, který citlivě vnímal, jak se ty priority proměňují, jak se střídají, jak se měnějí. Roman Jok už tady naznačil, že jedním řekl bych z těch základních prvků Havlovy
zahraniční politiky, spíše usilování, bylo teda to, abychom se vymanili z nějakého prostředí, v němž jsme existovali a pro mnohé z nás jsme tam existovali, jak si samozřejmě, byly tady, řekl bych, argumenty, které do značné míry sdíleli i naši budoucí západní spojenci, že patříme do nějaké sféry vlivu, a Havel dělal, myslím, všechno pro to, na základě té své důvěryhodnosti, o které mluvil Cyril Svoboda, se mu to přece jenom dařilo víc, než by odpovídalo těm proměnám, ke kterým docházelo v té společnosti, v té zemi a nastupování tedy opravdu demokratické politiky, funkčnosti demokratických institucí domácích a tak dále. Havel velmi dobře definoval, myslím, to, co nás s někým spojuje, ale nezapomínal ani na to, aby formuloval, zejména v okamžiku, kdy jsme vstupovali do Severoatlantické aliance, aby také definoval to, co nás od některých vzdaluje, čím se od nich lišíme, případně čím se oni liší od nás. A troufám si dokonce říci, že některé ty odlišnosti jsou pro naši existenci, nebudeme-li si toho dostatečně všímat, nebezpečné. Našli bychom řadu jeho projevů. Šlo mu také o to, abychom získali v mezinárodních institucích, počínaje Organizací spojených národů, Rady Evropy, kdekoliv, kam jsme vstupovali jako nová členská země, nebo jsme tam byli jako už stará členská země, ale potlačení ve svém svobodném rozhodování, abychom tam získali nějakou sílu. A toho samozřejmě také vedlo k tomu, že chtěl tuto sílu posílit vytvářením nějakého neformálního středoevropského systému Vyšegradské trojky, nejprve po rozdělení státu Vyšegradské čtyřky a tak dále. Záleželo mu na tom, aby naše zahraniční politika byla realizována diplomacií, která je řízena jednotně, která neodděluje tedy všechny ty povinnosti, které diplomacie má, aby realizovala zahraniční politiku, tedy i otázky bezpečnosti, otázky navazování vztahů i v mimoekonomických oblastech, ale také i v těch ekonomických oblastech. Tato snaha byla velmi výrazně přerušena tlakem, který na ministra zahraničí Jana Kavana vykonal tehdejší premiér Miloš Zeman, a Jan Kavan se dohodl s tehdejším ministrem průmyslu a obchodu Gregrem, s Mirkem Gregrem, a došlo k jakémusi velmi nešťastnému rozdělení diplomacie na tu část, která byla přímo řízena ministerstvem zahraničí, a na tu část, která podléhala někdy velice nešťastně ministerstvu průmyslu a obchodu. To rozštěpení demokracie, to rozštěpení diplomacie do jisté míry trvá dodnes a vede potom k těm, podle mého názoru, nepříliš srozumitelným debatám o tom, o nějaké ekonomické diplomacii. Neexistuje žádná ekonomická diplomacie nebo neekonomická diplomacie, bezpečnostní diplomacie, diplomacie posilující kulturní vztahy. Existuje jedna diplomacie, která jako celek
směřuje k naplnění těch cílů, které si každá vláda v té své části vládního programu, který se týká zahraniční politiky, stanovuje. A v tom rozštěpení, které dnes stále pociťujeme, stále platí jakási smlouva, jakási dohoda, do jisté míry obnovená, a já ji považuji za velmi nešťastnou deformaci onoho principu, který ještě Havel s Dienstbierem se pokoušeli do české zahraniční politiky vnést. Jenom dotaz, tím rozštěpením za Jana Kavana myslíme rozdělení kompetencí zahraničního obchodu mezi ministerstvo zahraničí a ministerstvo průmyslu a obchodu? Nejenom. Protože to je věc, která vychází z kompetenčního zákona, byla tam za všech minulých ministrů a vždycky dělala problém. Tam k žádný změně nedošlo. Tam došlo k dohodě a ta dohoda vedla k tomu, že dejme tomu na určitých zastupitelských úřadech, já jsem tím trpěl velmi silně, se ministr průmyslu a obchodu pokoušel a někdy s úspěchem řídit mého ekonomického obchodního radu. A jo, to jsou docházelo, zápasy. Ale docházelo k tomu, že si z této situace ubral příklad i dejme tomu ministr financí, a přesto, že já jsem byl výslovně tehdejším předsedou vlády Milošem Zemanem jaksi pověřen tím, abych dbal na dobré vyřešení ruského dluhu, tak jsem se od svých ruských partnerů dozvídal, že to, co já od nich požaduji, oni už vyřešili, a když bych já o tom věděl, s úředníky ministerstva financí. Docházelo k takovému rozštěpení, tedy diplomatického jednání, a všechno to se týkalo zahraniční politiky minimálně v tom smyslu, že jsme vypadali jako šašci. Často tomu tak je, ale to je úloha velvyslance, aby si ty lidi na ambasádě srovnal. Mě to taky technická poznámka. Ten konflikt začal mnohem dřív, a to ještě za Dlouhýho. Ten konflikt začal tehdy. A já zase naopak si myslím, že dohoda Kavan-Gregor, ať se to můžete myslet o protagonistech dohody cokoliv, vedla k míru. Ta vedla k míru tomu, že paritně se rozhodlo o tom, kdo bude vedoucí obchodní ekonomický úsek. Naopak, to se stalo poté, válka, Kocourek, respektive potom Kuba versus Karel Schwarzenberg, k tomu, že to vedlo k totální dysfunkčnosti a zhroucení systému a vytváření paralelní sítě, která potom už velice netušil vůbec, co se děje v zemi. Jo, takže já bych, jako tohle to je hlubší problém, ale nechci tady rozhodovat. A možná to není taky, že to je normální, vlastně, že to je normální boj o moc nebo nekoordinace, že to není úplně hlubší. A máte pravější vlády a na vznikly sekce všeho druhu a tak dále. Já se Luboše přiznám, že ve skutečnosti já jsem byl autorem půlky té dohody. To jsou moje vzniky. Já bych teda ještě se zeptal, třeba Břeje Soukupa, jak on to cítí, jako člověk, který spolupracuje s Člověkem v tísni a tak dále. Já myslím, že bylo i určité unikum, kdybychom se třeba vzali Fórum 2000, podle mě velice nám zpřátelná organizace, mimo jiné knihy nacávala, ale krom toho velmi důležitý, když už to řekl i taky, bych řekl trademark pro Českou republiku, je to tradičně fórum, kde se o lidských právech diskutuje, jak Roman Joch říkal. A bývalo by asi bylo dobré, nebo takhle to aspoň do nedávna bylo, že třeba premiér nebo i prezident si taková fóra váží a přijde na něj promluvit. A taková doba podle mě skončila. Stejně tak bylo zjevné, když prezident Havel, ať už byl prezident, nebo jak tady Luboš, nebo kdo řekl postprezident, tak vytrvalé vyjadřoval podporu
A nejenom se vyjadřoval, ale scháněl podporu pro člověka v tísni, že takovouhle, může se něco takového ještě opakovat v současné politické konstelaci, nebo ta doba skončila. A poslední věc, Rusko je nepochybně jedním z teritorií a že se jim zabývá, které má s lidskými právy problémy. A co je to za signál, kdy po Luboši Dobrovském, tam ne přímo, že jo, ale bývalém disidentovi tam pošleme jako velvyslance bývalého kosmonauta, který prokrého je to částečně vlastně druhý domov a chodil tam do školy a tak dále. Tak jak vy tohleto vnímáte? Tak já myslím, že už jsem trošku na to odpovídal na začátku. Prostě nového Václava Havla prostě nemáme a mít nebudeme a je potřeba nějakým způsobem se s tím vyrovnat a aspoň teda část nějakého toho dědictví uchovat a tvůrčím způsobem vymyslet, jak tu pomyslnou pochodeň nést dál. Co se týče těch příjezdů Vladimíra Remka na ambasádu do Moskvy, já v tom zase nevidím nějakou jakoby tragédii a opět my se, jak o tom na začátku se mluvilo, že se vnímáme jako větší hráč, než jsme, tak z pohledu Ruska nejsme. My jsme prostě pod rozlišovací schopnost. A my jsme vnímaní jako taková ta malá země, která jako kde vaří bezvadný pivo a hrajou tam docela slušně OK, a mají tady kardové bary a podobně, ale my v zásadě nejsme vnímaní jako subjekt té politiky. Já se pamatuju, když byl Václav Klaus tehdy na návštěvě v Moskvě, to bylo nějaký 2007-2008, když se právě debatovala otázka amerického radaru, tak Václav Klaus na tiskové konferenci s Vladimírem Putinem říkal, se snažil to, jako to vlastně vysvětlit, že to není jako namířený jako proti Rusku ten krok a že to vlastně jako myslíme bezvadně, dobře a Vladimír Putin se ho takhle na něj koukal tak jako ušklepkem a potom říkám, já vám naprosto věřím, protože vy o tom vůbec nerozhodujete. A to je ale jakoby ukázka toho, jak Rusko velice často nás vnímá. Oni nás nevnímají jako samostatného hráče maximálně v případě, že jsme schopni se prosazovat v rámci nějakých nadnárodních institucí, ať už je to Evropská unie, nebo další vyšegrádská skupina a tak dále, kde my můžeme být, pro koho to je signál, a ten signál není úplně jako ideální, tak to je spíš ta část ruské společnosti, která do dneška se v České republice vzhlíží několik jako k prostě vlasti plzeňského piva, ale taky i k zemi, která dala prostě světu Václava Havla a nějaký příklad. Pro mě to samozřejmě dobrý signál není, ale na té mezistátní úrovni si myslím, že to nehraje žádnou velkou roli. A možná se zase Čechům nelze divit, že to takto vnímají, když si pamatují, že před 40 lety tuto nedůležitou zemi stálo za to Sovětskému svazu okupovat, tak asi vlastně svým způsobem tato čechostřednost ve vztahu Rusku asi má určité oprávnění, nebo jako samozřejmě každá země, každý člověk jako z nějakého národa samozřejmě především všechno zvažuje svým vlastním úhlem pohledu, ale myslím si, že ať už tady budeme dělat takořka cokoliv, tak na chování Ruska k tomu regionu, na chování k vůči třeba českým firmám, to nebude mít žádný velký dopad. Prostě když Karel Schwarzenberg chodil po sněmovně s plackou Puťko zalez do boudy, což by normálně, což je, řekněme, ne úplně diplomatické gesto, jak mě řečeno, tak v Rusku to vlastně nikoho nezajímá. Když by to potřebovalo pro své nějaké domácí potřeby, tak samozřejmě ano, ale jako je obecně ta váha toho, je to prostě, my jsme podstatně důležití pro tu část ruské společnosti, která chce nějakou změnu, než pro ten oficiální
establishment, který prostě hodně ten business zvěřil. Cyril Svoboda, nemám pro vás specifickou otázku, až jste na řekl. Ne, tak řekněte. Ne, tak jako dvě poznámky. První je k tomu vlastnímu rodičovi. Tam byl velvyslancem Petr Kolář, jenom může spochybnout o tom, že to je talentovaný, zdatný velvyslanec. A dveře mu byly zavřeny, mnohé dveře mu byly zavřeny, které nebudou zavřeny Vladimíru Remkovi, ať se děje v Čechách, co se děje. Tak když pošel aristokrata do Velké Británie, tak asi aristokrat také jsem otevřel leckteré dveře, které by jinak otevřeny nebyly, protože Holt je aristokrat. A hrdina Sovětského svazu, první kosmonaut Schalka, jemu dveře zavřeny nebudou. Takže teď jsme u toho instrumentu, otázka, jaký bude obsah politiky, co bude tím, co bude obsahovat vláda, protože Vladimír Remek bude muset respektovat vůli vlády, která nese odpovědnost za zahraniční politiku, tak jak ji dostane mantinel, tak taky vykoná. Takže naopak já si myslím, že ta debata je taková, jaká je, a myslím si, že to porovnání dvou, protože nikdo nemůže pochybovat o tom, že Petr Kolář je vzdělaný, mluví mnoha jazyky, velmi zkušený diplomat, přišel ze Spojených států do Ruska, ukázalo se, že to narazilo takovým tím tichým, na takový ten tichý, řekněme malou střícnost, abych neřekl nestřícnost, jo, že dveře je tedy byly zavřeny a všechno šlo stůha a dlouho a to teď zřejmě nepůjde, takže velmi důležité je i ten instrument. A Remek je zkrátka v tomto ohledu instrument české zahraniční politiky, on si nemůže dovolit tam něco vykládat, co nese jako instrukci. Takže to si myslím, že v zásadě není, já to nevidím jako vůbec jako vadné rozhodnutí. Já znovu říkám, to, co poškozuje Českou republiku, je jakoby nekonzistence toho, jak se třeba i tady doma bijeme v prsa, jak bojujeme za třeba lidská práva, dělou se ceny a něco. Já si čtu závěry Evropské rady, včera jsem to dělal a to jsem si prošel celou anabázi palestinského rozhodnutí. Dozvěděl jsem se, že mi se změnil názor až poté, co změnil názor Lucembursko, takže to nebyl tak úplně principiální postoj. A když jsem to včera pročítal, tak jsem říkal, ještě, že to čtenář neví. A nevidí, pro co jsme teď hlasovali, jestli čtu závěry, a přečetl jsem si závěry Evropské rady za poslední zasedání celý rok, jsem si včera pečlivě pročítal. Říkám, ještě, že někteří lidskoprávní angažovat nevidí, pro co jsme hlasovali. To znamená, že je spíš jde o to, abychom viděli to jako komplexní problém a konzistentnost. Já jsem měl o tu domácí silu, tady byl konzistentní. To si mi zná víc, než protože jo, doporučuvám to, já nechci být tady žádný laciný kritik. Přečtěte si to, vemte si palestinskou otázku židovského státu a přečtěte si, prosím vás, všechny závěry rad od března 2012. Jedný závěr za druhou a budete koukat. Chce na to Roman Juch reagovat, jako není to zase trošku jiné, odbíjáme od tématu, ale nicméně nás to určitě všechny zajímá. Jak vy vnímáte vyslání Vladimíra Remka do Moskvy, z toho nevysílá Česká republika trochu signál pro většinu lidí, tady troufám se tvrdit i třeba na základě výsledků, že pořád pro většinu lidí v této zemi je Vladimír Remek, i když jistě umí bezvadně pilotovat letadlo a lítat do vesmíru, je prostě symbolem toho minulého režimu, je symbolem bratrství se Sovětským svazem a my vysíláme jakýsi signál tím, že ho posíláme do Moskvy, vysíláme signál, který mně se zdá jako služební, že jakoby chceme dát tomu Rusku najevo, že my mu tam posíláme ne koho chceme, ale koho oni budou mít rádi, jo? Nebo jak to vnímáte to? Víceméně tak, jak jste to popsal. To, že Petrovi Kolářovi byly zavřené dveře, to záviselo taky od cílevědomého rozhodnutí Ruska. Vemte si americkou velvyslance McCall, a to byla tak proruská, nebo nechci říct proruská, ale vůči Rusku senzitivní americká holubice, jakou jenom jste mohli v Americe najít. Znamená takové enormní množství dobré vůle vůči Rusku. Osobě Mikola, když byl v akademické sféře, tak se stal velvyslancem a to, co se mu dostalo, bylo prostě harasné, obtěžování a tak dále. To znamená, že někdy to může být celovědomé rozhodnutí. Možná ne všichni vědí, v kterém období. Mikol, velvyslanec prezidentem Obamou, vyslaný jako akademik, stoupenec takové rozhodně nejestřábých postojí vůči Rusku, ale přesně naopak.
No a když se stal velvyslancem, tak v podstatě mládežnické organizace Našisté věděli o jeho denním programu, požádali vůči němu demonstrace, harašení a tak dále. To znamená, v podstatě ten nejhorší možný osud, jaký ho mohl potkat, ho tam potkal. Horší už jenom zabití velvyslance snad. A já bych nesouhlasil s tím, že my nejsme pro Rusko zajímaví. My jsme pro Rusko velice zajímaví, stejně jako všechny země na východ od nás, až hranici Ruska. A jsme vnímáni jinak, než je například vnímáno Německo, nebo Francie, nebo Británie. Jsme vnímáni jinak. A naprosto souhlasím s tím, že Rusko možná tvrdí, že nejsme plně svéprávní, ale každopádně chce, abychom nebyli plně svéprávnými. A myslím si, že to je trošku problém. Ano, to je trošku problém. Není to problém jenom tohoto prezidenta, byl to problém i předchozího prezidenta. Jak se na Miloše Zemana svrhla velká kritika tady v českém tisku za to, že říkal, že bychom měli uznat Jeruzalém za hlavní město Izraele. Tak si myslím, že ta kritika byla trošku nefér vůči Miloši Zemanovi. A to proto, že prostě všichni víme, že Jeruzalém je hlavní město Izraele. A že východní Jeruzalém bude hlavní město palestinského státu. A časem se to takhle urovná. A je to jenom otázka načasování. Ale pokud je problém s Milošem Zemanem, tak si myslím, že nechce držet onu basu západních demokratických národů, stejně jako Václav Klaus. Neslyšel jsem nikdy, jak od Klause, tak od Zemana, výrok, nebo na to, abych viděl skutek, který by mohl být vnímán jako přátelské gesto například vůči baltským zemím. Jako ty baltské země neexistují, vždycky jenom Rusko a my. Ale baltské země jsou naši přirození spojenci, jednak alianční. Jednak přesně ty země, s kterými bychom měli projevovat přirozenou lojalitu. To raději pomlčím o výrocích Miloše Zemana na adresu prezidenta Saakašviliho v Gruzii. To už je úplně mimo mísu. Takže bávám se, že něco jako potřeba být na stráži, že hlavně v Rusku, nebo vůči Rusku, že tohle tady chybí. A to je nebezpečné pro nás. Děkuji. Trošku jsme vlastně přešli od lidských práv k bezpečnostním aspektům, asi ale to nevadí. Ondřej Soukmen předtím neodpověděl, nebo odpověděl nějak, že Hanna už nenáme, ale co se to s obrovským myslí o tom, lze ještě čekat, že by prezident nebo předseda vlády přišel na fórum 2000 podpořit tam havlovské debaty o lidských právech, nebo by řekl, že si váží práce Člověka v tísni? Za prvé nevím, kdo bude premiérem a pokud jde současného premiéra Rusnoka, tak to je člověk, který je svou profesí a svou dosavadní činností odbornou i politickou orientován opravdu k něčemu zcela jinému a předpokládám, že by i to pozvání odmítl, protože není dostatečně připraven k tomu něco říct. Prezident by jistě dokázal říci tam něco, co by pravděpodobně vyvolalo debatu a ta debata by rozdělila nikoliv ty přítomné, ti by byli velmi jaksi překvapeni, nepříjemně pravděpodobně překvapeni, protože jeho představa o lidských právech by byla záměrně hodně jiná než ta, kterou vnímáme jako představu Havlovu. A myslím si, že to taky není vůbec podstatné. Podstatné je, jestli ten princip podpory občanských práv posiluje naši zahraniční politiku v tom smyslu, že na tento princip mezinárodních institucí, kde ho prezentujeme, někdo dá nebo nedá. A samotný ten princip nestačí. Já jsem se snažil ukázat na to, že Havel vnímal zahraniční politiku postupně tak, jak se taky vyvíjely mezinárodní vztahy a jak se posilovala naše samostatnost po té, co jsme se dokázali vysvobodit z toho někdejšího sevření, tak tam viděl celou řadu dalších věcí a viděl tam i, řekl bych, praktické kroky, které by posílily náš hlas vytváření Vyšegradské
trojky, později Vyšegrádské čtyřky, a tam se mu ještě v době, dejme tomu, kdy premiérem vlády byl Václav Klaus, nejenom nedostávalo podpory, ale dostávalo se mu pravého opaku, určitého posměchu nad tím, že takové neformální, taková neformální instituce nedává smysl, a navíc ještě, že nás, dejme tomu, zdržuje od toho našeho premianského rychlého vzestupu. To jsou věci, které musel Václav Havel také nějakým způsobem řešit, a jsou součástí zahraniční politiky, i když teda to zásadní se událo doma, ale ovlivnilo to tedy tu pozici. Tak jako výsledek současných voleb ovlivňuje naši zahraničně politickou pozici, protože v dané chvíli předpokládají naši partneři, že ještě dlouho nebude s kým o budoucích vztazích hovořit, dejme tomu. To jsou momenty, které Václav Havel dobře viděl. Nechci říct, že vždy dokonale řešil, že vždycky jeho vnitropolitické rozhodnutí posílilo tedy tu zahraniční nebo zahraniční politickou pozici České republiky, to asi ne. Ale tady byla řeč ještě o tom, jestli Remek se hodí do Moskvy nebo ne a co tam reprezentuje. Já jsem plukovníka Remka poznal ještě jako ministr obrany, jako člověka, který byl ředitelem leteckého muzea ve Kbelích, byl v hodnosti plukovníka, a myslím si, že to bylo vynikající místo, protože byl nejenom ředitelem, ale i exponátem toho muzea. A byl s tou svou rolí docela spokojen. Kdyby byl můj nástupce, nebo jeden z mých nástupců, ho z armády nevyhnal, tak jsme tento problém neměli. Remek se, jak pravil velvyslanec Bašta, když byl velvyslancem v Moskvě, velice zasloužil o zlepšení obchodních vztahů, protože když si pověsil na kabát hvězdu hrdiny Sovětského svazu, tak měl všude dveře otevřené. Možná, že měl dveře otevřené, ale zdá se, že ničeho velkého dosaženo nebylo. Kdyby ty otevřené dveře byly okamžitě, tedy jimi by vstoupil někdo, kdo by opravdu řešil nějaké základní otázky, třeba ty ekonomické, pak by to možná dávalo smysl. U Remka já se ztotožňuji víceméně s tím, co k tomu svého času řekl Karel Schwarzenberg ještě jako ministr zahraničí. To není otázka toho, jestli se tam Remek hodí nebo nehodí. To je otázka toho, kdo ho tam hodil, jestli má to jmenování toho velvyslance probíhat určitým navyklým způsobem, a pak ať ho třeba teda prezident nepověřuje, protože prezident nejmenuje velvyslance, ale pověřuje velvyslance, to jinak ví lépe ještě než já, až to čte denně. A myslím si, že tady je ten problém té své vole. A jaký to má vliv na naši zahraniční politiku? No samozřejmě, že ti, kdo se zabývají vztahy s Českou republikou, tu nejistotu, tu rozhádanost, byť jenom v té personální sféře, vnímají jako nejistotu, a přestáváme být jistými partnery.
v zahraniční politice ta setrvalost toho partnerství a důvodu pro to partnerství je něco, co se obtížně získává a rychle ztrácí. Dobře, děkuji Luboši Dobrskému. O tomhle vlastně knihovna spolu se zaostřeno dělala před někdy v květnu nebo v červnu speciální debatu, kde i Luboš Dobrský a Cyril Svoboda byli přítomni. Určitě ji třeba budeme muset nebo bude příležitost jí zopakovat. Já ještě než to otevřu k diskuzi poslední, jasně, ta otázka je na vás, tak vy pak můžete na téma. Já jsem vlastně trošku ponechal bez povšimnutí, když jste teda řekl, že co si pan prezident chce naznačit tím, že se nesešel s Dalajlámou. Tady Ondřej Soukup třeba říkal, že vlastně my si pořád myslíme, jak ty Rusové se na nás jako jenom soustředí a přemýšlí, co ty Češi zrovna jako dělají a chtějí a co oni s námi udělají a tak dále. A z hlediska Číny teda vám se zdá, že Číňané to tady dělají, že skutečně zdůrazňování dodržování lidských práv v Číně nebo dodržování lidských práv v Tibetu samotné a tak dále může skutečně narušit nějaké naše export nebo exportní zájmy českých podniků nějakým důsažným skutečně způsobem? Když teda začnu hnedka tu odpovědi na otázku ano i ne, v diplomatické praxi jsem zažil, kdy jsme některé příležitosti ztratili, ale přiznám, že jsem taky zažil to právě v případě Číny, kdy v té chvíli byl názorový proud na ministerstvu zahraničí, že Číňanovi je nutno dvakrát denně ublížit, aby nás vzal vážně, a to taky začalo fungovat. Takže, což mě vede k návaznosti na Remka a na jednu základní věc, že roli velvyslance, kterou jsme si zažili, to je vlastně trošku taková divadelní záležitost, kde máte herce, hru a diváka. Divák je ten přijímací stát. A jste-li obsazen do role českého velvyslance, máte docela průšvih. Protože musíte mít nějakou přidanou hodnotu. Když přijdete v Singapuru na recepci a jste velvyslanec Francie, každý ví, kdo jste. Když jste velvyslanec Německa, všichni okolo vás běhají, okolo Američana všichni okolo vás běhají. Když půjdete v New Yorku na recepci OSN jako velvyslanec České republiky, zažijete mnohokrát to, co jsem tam zažíval já, to je zhruba tento rozhovor. Odkud jste? Z České republiky. Neznám. To je Praha. Tam jsem byl třikrát. To je Česká republika. Opravdu? Kde bydlíte? Protože New York location, location, location. Jo, vy bydlíte na Upper East Side. A v tu chvíli jste teda začali existovat. Čili český velvyslanec prostě musí mít sám za sebe přidanou hodnotu a je to do velké míry o tom castingu. Takže musí nadbíhat někdy svému obecenstvu, protože prostě nebude jenom hrát svoji vlastní vahou. Já to třeba být, já jako sebe kriticky to řeknu u sebe, pro mě nejstrašnější představa je, že bych někdy skončil jako velvyslanec v EU. Ve všech zemích, kde není zcela jasné, jaký mají režim a kolik mají obyvatel, mě ty lidé de facto přijímají velmi dobře. Kdykoliv jednám v Bruselu, vidím na očích eurokrata, který je naší prioritou, ten výraz jako proboha nechal venku velblouda. Prostě typově člověk někde jinde, že jo? Jako do Bruselu musí člověk vypadat jako telička. Jo, prostě máte jiného herce do Fidlovačky, jiného do Hamleta a jiného do Rozverné frašky. V případě Remka, ano, pravdu má Luboš v tom, že je podstatné, aby ve chvíli, kdy on dostane se do některých dveří, které bychom jinak neotevřeli, neboť ho obecenstvo chce vidět a chce s ním fotku, tak aby to u toho neskončilo. Je to opravdu o tom, aby za ním následovala ta práce. A velvyslanci jsou různí, mnozí mají různé talenty. My jsme často se dostáváme do situace, že vybereme toho správného velvyslance, za ním už nenásleduje nic. Klasickou ukázkou byl třeba velvyslanec Poláček v Etiopii. To byla národní modla. To byl jediný člověk, který mluvil amharsky lepší než všichni ostatní v Etiopii. Zároveň to byl naprosto nepraktický intelektuál, který jako z toho nemohli poslat
tam, kam se dostal jenom on, mluvit o obrávěcím stroji, protože vůbec netušil, že takové zařízení na světě existuje. Čili to je prostě o úloze toho ústředí, aby tě lidi správně napároval. V případě Vladimíra Remka já jsem přesvědčený, že se nám to podařilo přijít s tím správným člověkem, dokud je ještě věkově použitelný, to byla ta poslední chvíle. Přichází to ve chvíli, kdy tam máme rozjednané nějaké projekty, nemůže je vyjednat Vladimír Remek, souhlasím, to musí dělat někdo, komu on tam tím, že dotyčný člověk s ním bude chtít fotografii, ty dveře otevře. A já osobně na Vladimíru Remkovi mám rád, že já s ním v 90% názoru nesouhlasím, ale hádám se s ním rád, protože on své názory nemění, čili není součástí toho, na závěr řeknu svůj oblíbený český vtip před volbami, jak se hádají dva Češi, koho budou volit, a jeden říká, no to je jasný, no přece komunisty. Ten druhý říká, no to já taky, ale z které strany. Takže já jsem docela rád, že Remek komunista byl, komunistou zůstal, své názory nezměnil a v této chvíli to, co a kdo on je, může republika použít. Dobře, děkuju, ještě se určitě pohádáte, já bych to rád otevřel teďka dotazům a těm, co se budou ptát, bych poprosil o to, aby se představili a řekli, na koho z panelistů jejich dotaz je namířen. Já jsem Josef Broš, aby se rád zeptal pana Kmoníčka. Josef Broš. Dobrý večer. Pana Kmoníčka bych se rád zeptal na jednu věc, co se týče zahraniční politiky pana prezidenta, jak je to s tím třeba, s tím evropským federalismem, jo? Protože to jsem zatím nějak nezaznamenal, že on to sice prohlásil, že by rád teda, aby Česká republika byla nějak jako víc v té Evropě v rámci evropského federalismu, ale jak to teda plánuje dál? Máte pravdu v tom, že došlo k první fázi, to je vytažení vlajky a několika ikonografickým aktům, ale zatím budou muset následovat kroky, protože Evropská unie nás celkem radostně přivítala v hlavním proudu a čeká, co v tom hlavním proudu budeme dělat. Na to je ovšem potřeba, aby se nějak vyřešila povolební situace a nová vláda, protože ta bude ta, která bude určovat zahraniční politiku, se tohoto tématu nějak ujala. Miloš Zeman podle mě si prošel fází svého snu o Evropské unii. Poté, co se v Bruselu setkal s realitou, tak z tohoto snu neřekl bych, že ustoupil, ale stal se mu reálnější a zhmotněnější. A teď bude muset své ideje přeložit do konkrétních kroků, které budou muset následovat. Ale opět, mou úlohou bude hlídat to, aby kroky prezidenta nebyly jiné než kroky vlády. Měli bychom mít, o tom mluvil Cyril Svoboda, jednu zahraniční politiku, která může mít, jak říkáme, různé akcenty, ale měli bychom všichni běžet jedním směrem, protože jinak prostě v 10-miliardovém státě nevypadáme jako demokratičtí, ale normálně srandoví. Můžete ještě jednu poznámku, a samozřejmě přece jenom v té návodnosti na Václava Havla, on kdysi promluvil v Paříže o tom, že by chtěl, aby byl evropský prezident nebo něco v tomto duchu. Až člověk do Paříže nechystá náhodou něco v tomto duchu, si to takové třeba? Já myslím, že ne, že s nejkontroverznější myšlenka Miloše Zemana, která pravidelně zaznívá v Bruselu, je jeho pevná víra, že se Ruská federace stane součástí Evropské unie do 20 let. To zopakoval teďka při té návštěvě, ani nevím. Na téma evropského prezidenta se nevyjadřoval nikdy. Já si nejsem jist, jestli země... Pardon, Ondřej Jonáš. Ondřej Jonáš. Já si nejsem jist, jestli země, která není v eurozóně, může kdy věřit, že je v hlavním proudu Evropy, ale to ponechme stranou. Myslím, že mnohé z nás dost překvapilo, že použití chemických zbraní, které bylo prokázáno nedávno v Sýrii, vlastně v Evropě, třeba konkrétně v Německu, kde by člověk očekával velice silnou reakci, nevyvolalo nic moc extra. David Cameron měl potíž, nepodařilo se mu přesvědčit parlament a dokonce, myslím, že když se kouknete napříč Evropou, tak 70% obyvatel odmítá použití zahraniční síly v Sýrii a konec konců ten narůstající izolacionismus
vzhledem ke zkušenosti v Libii, v Iráku, v Afghánistánu, není ani tak překvapivý. Takže myslím, že když mluvíme o změně, ke které dochází uvnitř nás a kolem nás, tak naši spojenci se na užitečnost lidských práv začínají dívat určitě jinak, určitě realističtěji. A teď, když si teda nasadím svůj americký klobouk, tak tam aspoň docházejí peníze a tyhle ty aventýry jako končejí. A znova opakuju, to, že v Německu vlastně na téma Sýrie neproběhla vůbec žádná diskuze, pokud jsem si vědomý. A chci říct, že lidská práva, tak jak je spolujeme s Václavem Havlem, byly zcela určitě produkt prostě pádu zlé říše, protože tam se to projevilo jako velice užitečná, důležitá páka. A souhlasím s tím, že je to náš trademark a je dobře, aby jsme do budoucna, ať už na Kubě, v Barmě nebo někde jinde, se tímto způsobem užitečným připomínali. Ale bez té autority, o které mluvil velice pěkně Cyril Svoboda, to prostě nemá tu rezonanci a nikdy bohužel mít zřejmě nebude. A to, co cítím já, je narůstající izolacionismus ve státech zcela určitě, ale v západní Evropě též. Vlastně s výjimkou François Hollande nikdo o Sýrii zas tak moc nemluvil a nedovedu si představit, že by to někam vedlo. Takže nějaký ten pragmatický přístup k věci, tak jak zde zazněl, odpovídá době a je svým způsobem nutnost a myslím, že jedno nevylučuje druhé. Pardon. Jo, jo, protože spontánně se hlásí. Ne, to byla připomínka. To se mu vždycky hraje, tohoto téma. To se mu, já to těžko vydržím být v klidu, když tohle to slyším. Protože jako na tom je ukázka toho, co se teď skutečně děje. Totiž že můj pohled, a to jsem tady říkal, myslím, že se to nesetkalo s velkou rozvou na Sýrii tento. Říct Asadovi, tady jsou podmínky, které když splníš, podpoříme tebe. S tím jít k Rusům a říct, podpoříme Asada. To znamená, všichni změní svůj postoj. A je to jediná cesta, jak zastavit konflikt. Teprve potom budeme řešit, kdo je dobrý a kdo je zlý. Dokud budeme se na Sýrii dívat podle mého pohledu očima toho, že jsme soudci, kdo je v právu, kdo není v právu, tak se nikam nedostaneme. A podle mě to bez přítomnosti na místě samém možné není. A je to, myslím, té soudržnosti, to, že to prohrál David Camerony, protože je vnitřně slabý, a myslím, že jeho debata na téma euro je to, co dělá Petr Nečas. Jako, ale veřejnost to nezajímá. 70% Němců i Angličanů říkají, to dobře, je konflikt dobré, ale se nechceme míchat. Ano, to chápu. Já se snažím denně číst francouzské zprávy. Ano, Francie se dívá na Sýrii, se dívá jinak, ale já si nemyslím, že Hollande má pravdu, když stojí na straně opozice, protože to je podle mě cesta do pekla, protože nebyl do té opozice, nechci tady šířit, řešit tu Sýrii úplně, ale teď se vracím, proč to se mu hraje, to, co vytýkám české zahraniční politice, že o to nezápasí. My můžeme si stokrát říkat, jakou máme my váhu v Severoatlantické alianci, jakou my máme váhu v Evropské unii. My to můžeme stokrát prohrávat, ale musí se vidět, že o nějaký jako aktivní přístup k řešení usilujeme. Proto čtu závěry Evropské rady pečlivě, proto se tam hledám někde, kde to je. A to se mi zdá, že nám jako sluší a patří se k věci, jako neříkat jenom proto, že to je pro... Jenom si vracím se k tomu. Ta palestinská rezoluce to je ukázka, jak stále se opakuje hlasovala Evropská unie, Evropská unie byla na palestinskou otázku rozdělená. A potom čtete dvoje závěry Evropské rady, a v Čechách to žádný komentátor nerozebral, nikdo to nečte, nebo ani čtou novinu závěry Evropské rady. Jak kteří. Takže jako, máli si něco vrátit, zase zvracím Havlovskému jako principu, je to, že mějme nějakou
skutečně vážný zájem a zápas o něj. My ho prohráme jednou, prohráme po druhý, ale ten zápas je potřeba svést. A to nám teda v syrské otázce i nám teda chybí. Kratičkou repliku na toto téma. Nevnímám zahraniční politiku Maďarska, Rumunska, s výjimkou Polska, žádné bývalé východní země. A řekl bych, že Česká republika i tolik let po úmrtí Václava Havla skóruje nad svojí váhu. Skóruje, boduje v zahraniční politice, řekl bych, docela rozumným, úctyhodným způsobem. Palestinská otázka. Syrská otázka ne. Ne, to není samozřejmost. To není samozřejmost. Také protože máme tam zastoupení, zastupujeme celé státy. Já si myslím, že Eva Filip dělá velmi dobrou práci, vlastně se tomu, protože ona, kdyby si myslí, kdyby tady byla možná něco podobné, co říkám já, jako jediná cesta je postavit se za Asada. To je jediná cesta, která zastavit konflikt v Sýrii. O tom jsem já hluboce přesvědčen. Ale jsem originální myšlenka, myslím, že je to na samostatnou debatu. Já jsem ale směřoval někam trochu jinak. Já myslím, že užitečnost lidských práv v zahraniční politice. Užitečnost lidských práv v zahraniční politice klesá. To je to, co jsem chtěl. Nechtěl jsem tím řešit. Ale Roman chtěl na to ještě reagovat. Souhlasím s tím vaším konstatováním, že izolacionismus v Americe je silný a sílí. V západní Evropě taky, především vůči arabskému islámskému světu. Není to spíš ignorance než izolacionismus? Evropané mají toho dost, nechtějí vypadat jako ti, kdo zabíjejí arabské muslimy z jakýchkoliv důvodů. Afghánistán, Irák, Libie, to už bylo na hraně z hlediska veřejného mínění. Naštěstí těch obětí nebylo až tak moc. A rozhodně není vůle. V Americe je to dané i tím stavem amerických financí, tam by byla vůle s tím prostředím, by bylo obtížné. Ale myslím, že tady je další problém. Tady je ten problém, kdo jsou skutečně ti hodní a ti špatní v českém konfliktu. A tady není konsenzus, jak na straně lidu, na straně Kerry. V případě balkánských konfliktů jsme věděli, že je tady Miloševič, který zbytečně, místo toho, aby dojednal nějaké rozdělení bývalé Jugoslávie, rozpoutal několik válek. A tady bylo objektivní přesvědčení, že pádem Miloševiče nastane v Srbsku samotném něco lepšího. Což se taky stalo, ano. Jakkoliv je Srbsko nedokonalé, je to rozhodně lepší než za Miloševiče. A ten problém Sýrie je ten, že na jedné straně je protizápadní, proiránský, částečně proruský diktátor, který použil chemické zbraně vůči vlastním lidem a začali jako první masakrovat, a proto Západ nemůže aktivně podpořit. To je prostě nesmyslné. Na druhé straně je široká koalice, ve které je pár liberálních demokratů, nepochybně, kteří mluví dobře anglicky. Ale mnohé ty jednotky nejsou liberálně demokratické. Tady je obava, jaké budou. A dokonce někteří lidé ze Západu, jako je Daniel Pipes, jsou schopni napsat komentář, ve kterém vyzývá Západ, aby intervenoval na straně Asada. Což já si myslím, že to nemyslel jako vážně, ale jako provokaci s tím, že ta druhá strana, ti rebelové nebo svobodná syrská armáda, jakkoliv je nazvete, že jsou to islamisté. A proto my je taky nemůžeme podpořit. Takže já si myslím, že není vůle, není přesvědčení o tom, kdo jsou good guys. A za této situaci já si myslím, že nejlepší pro Sýrii je bosenské řešení, to znamená kantonizace země a zastavení bojů. Aby civilisté netrpěli, aby byly části ovládané různými politicko-konfesijními entitami. Ale chtějí to samotní Sýřané, já nevím. Já myslím, že zatím se chtějí zabíjet. Ano, o to bude třeba libanonská válka 10 let, až to skončí tímhle, protože každý konečně bude mít nějaké jasné území a bude mít co ztratit. A už tam nebude 600 opozičních skupin, ale 12, protože stůl pro 600 lidí v Ženevě není. No, dozvěděli jsme se ještě, že Richard Pipes čte. Ale já říkám za určitý podmínek, protože já se takhle vidím ten vývoj dramatický, rychlý a může chytit jakoukoliv faleš. Naším zájmem je, aby ten konflikt tam skončil čím dříve, tím lépe. A jiná cesta, já jsem byl zastánce to se postavit na straně opozice, já nevím, kdo to je. Já netuším, kdo to je. Nikdo to neví. A to znamená, jako, a já tam musím přijít, pokud tam má přijít Západ, tam musí s nějakým mandátem. A bohužel to je možná si můžete dát jako účelová, pragmatická, jinou cestu k mandátu.
nenajdu, než definovat jasně podmínky, to lze má bez podmínek a jo, to musí jaký podmínky reform nebo něco podobného. Bez mandátu jsme nejsme schopni to držet a do té doby, dokud není rezoluce Rady bezpečnosti, tak žádný mandát mít nebudeme. A to je to, co na co začíní vymlouvají, že není mandát Rady bezpečnosti, tak buď budeme zastánci preventivní angažovanosti, já jsem zastáncem preventivní angažovanosti, a pokud legitimisti říkají, ne, je potřeba rezoluce Rady bezpečnosti, tak jiná cesta, než dohoda s klíčovými hráči není možná, a ta není možná, než říct Asadovi dobře za podmínky, že uděláš reformu A, reformu B, reformu C, zadrubeš respekt a to a to, jsme ochotni tebe jako hlavu státu reprezentovat. Co pak je tam někdo jiný, kdo je schopen jakoukoliv moc prosadit? No není nikdo. A neoplatí Kvoničková teze, kterou jsem hodně slyšel mnohokrát, je, že se jednou neunavěj, no a potom sednou za stůl. Prosím, to je taky řešení, ale je to řešení, které stojí mnoho diplomatických řešení vzniká tak, že se počká. No, takže já myslím, já jsem možná nervózní, já bych nerad čekal. No. Takže teďka, pardon, musíme trošku dát prostor. Ale já už jsem se týkal. Moje otázka je snad jednoduchá. Mě by zajímalo, jestli vidíte souvislost mezi relativismem kulturním a tím úpadkem prosazování lidských práv, třeba teďka to, co se stalo v Egyptě, že jo? Tak, ať si zvolí, koho chtějí, mají demokracii, i když všichni věděli, že islamistická jakoby, politická síla lidský práva budou na tom mnohem hůř, tak jestli kulturní prostředí taky Evropy třeba nevede k tomu, jestli tam nějakou souvislost vidíte, že není síla prosazovat ty lidský práva i třeba za cenu, že se postavíme za toho Asada, protože to, nám do toho nic není, oni chtějí islám a my do toho nebudeme zasahovat. Tak jestli můžu to chápu tu vaši otázku, tak že by se neměla ani Evropa teda. Amerika asi taky ne, že jo, soustředit jenom na otázky na ten volební aspekt demokracie, ale na budování ústavního prostě režimu, který omezuje moci. Ty volby vlastně podpořit bad guys ve jménu lidských práv, když vyhrají z volby. No, je tam ta hodnotová prostě pozice, buď jsou horší než my, nebo lepší, že jo, a ty, za koho se teda postavíme, jestli tohle už vlastně je zakázaný teď říkat, že to je horší a lepší, tak jestli to nevede právě k tomu. Jestli se může jako moderátor já odpovědět, tak já si myslím, že rozhodně by celý Západ i Amerika i Evropa měli více akcentovat ne demokracie, ale její prostě omezování a prostě i jiné principy vyvažování moci, prostě tyto západní vynálezy, na které Západ zapomíná ve jménu prostě svobodný voleb, které vyřeší všechno. A to je moje, už jako moderátor končím se svou sudkou, možná rovných, jestli na to chci. Pokud tomu správně rozumím, zda ten náš relativismus nevede k tomu, že se shodneme jenom na demokracii jako proceduře, a když oni si tam zvolí islamisty, tak my to vnímáme, jako že to je v pohodě, to jsou vlastně demokratičtí zvolení. A že naopak bychom měli trvat na určitých hodnotách a říct, že pokud většina v dané oblasti z jakéhokoliv důvodu kulturního, náboženského, historického neuznává ty hodnoty, tak doháje s vládou většiny, ať tam vládne menšina, která je liberálnější než většina. Tak to je ta otázka. No, tak no, v reálu pro ty lidi, co tam žijou, to bude lepší. Pokud takhle ta otázka zněla, tak je to, že si zvolej nesmysl, no, to dá posoudit. To znamená, že mě by zajímalo, jestli ta zahraniční politika, jestli ten ústup lidských práv souvisí třeba s tímhle tím, že vlastně nemáme jasnou pozici, co teda bychom měli zahrnuty, jak by prosazovat ve světě. Jenom jednu větu, na kterou mě navedla vaše otázka, můj oblíbený případ tohoto paradoxu je oblíbený stát Saúdská Arábie. Protože z pohledu zvnějšku to vypadá, že kvůli ropě tam držíme zcela nesmyslný, šílený režim saudské rodiny, která kdyby odešla, tak země rozkvete. Pravý opak je pravdou. Pokud někdo z vás jezdil víckrát do Saudské Arábie a hovořil s tamními občany, s hrůzou zjistí, že nejpokrokovější částí z nich je rodina Saudů. To je prostě úplně opačně. Oni jsou ti, kdo táhnou to naprosto svérázné obyvatelstvo do 21. století. Tam, kdyby vypukly svobodné volby, tak jsme někdy v roce 634. A každý, kdo viděl nějakého intelektuála v mém oblíbeném saudském místě Buraida, ví, o čem mluvím. Takže neznám odpověď na tomhle, jenom vím, že čas od času děláme to, že podporujeme
nedemokratické good guys proti demokratické bad guys většině. No, ale nějaký... Dobrý večer, já jsem přišel, Kamilou ví moje jméno, já jsem přišel pozdě, tak doufám, že se o tom nemluvil ještě, pokud já kontakt mě zastavte. Moje otázka je na pana Dobrovského, pana Svobody. My máme bohužel dvě nešťastnice v Pákistánu, které jsou tam unesené. Mě by zajímalo, jestli byste měli nějaké řešení, nebo jaký je řešení toho osvobození těchto dvou nešťastnic, když bohužel někteří politici pronáší velmi nešťastné výroky. Děkuji, že byste stačí. Tak chce k tomu někdo z vás? Tak možná není to nejspíš jako nejbliž exekutivní funkce, tady má asi pan Koníček. Já to nechám na nich, protože můj jediný komentář je, že řešení je a víc o tom neřeknu ani slovo. Tak... To je to, co jako je důležité, že velké pokušení je o tom neustále mluvit, jo, protože ono vás to dostává na nějaké první stránky, tak a je to blbě. Co je důležité, já nevím, jaké projekty rozhodně se máme, jak jsme se rozhodli, ale že unáší se pro důvody politické, to znamená, že chci vytvořit nějaký politický kapitál, osvobození někoho nebo něco podobného, nebo chci peníze, nebo unáším ženy, protože potřebuji ve svém domku mít ještě nějakou ženu víc. Jo? Tak zhruba, když to takhle se ne, zvulgarizuje, myslím obecně, tento případ. A teď jde o to, aby náš stát analyzoval, o jaký typ na tom, že kombinace několika prvků jde, zvolit strategie, důležité se pro nějakou strategii rozhodnout. Ze všeho nejhorší v těchto situacích, které jsme zažívali, když jsme řešili obdobné situace v minulosti, bylo to, když se byla válka mezi vojenským a civilním pohledem, že vojenská rozvědka měla vždycky jistý pohled a civilní rozvědka měla jistý pohled. A toto je role ministerstva zahraničních věcí, rozhodnout, který postup jde k cíli. Jestli existuje, potom dobře, dívky zřejmě žijou, dneska jsem se na ta videa díval, pro mě tam byly některé prvky zajímavé, to, že jedna prohlášení čte, druhá říká z půlky česky, z půlku anglicky, to je, jestli analýza, potom jsem si poslouchal kvalitu angličtiny, to znamená, jako kdo to asi psal, jaká to je úroveň, protože to můžete i odhodnout jako z pozadí. Vždycky z toho videa je velká snaha, aby to bylo co nejméně možné přečíst. Samozřejmě odborníci vyčtou, něco zvyčtou a to, že nějaké řešení je, to tady bylo řečeno, že je, takže komentovat nelze a jediné, co je důležité, je nedělat z toho sebeprezentaci tady u nás, protože s tím my tady nic teď tady debatou, my tady, ale jako na veřejnosti a v novinách nepomůžeme, ničemu nepomůžeme. To jako je to moc citlivé a ještě jeden rozměr v politice. My zapomínáme na rodinu těch lidí, co žijou tady. A oni to čtou. Čtou to rodiče, jo, čtou to sourozenci, čtou to jejich nejbližší. A některé chytré řeči a poznámky se jim budou dotýkat. Zapomněl na to, že nejde jenom o ty lidi, o ty dvě, které asi se třeba naše stále ani nedočtou, ale čtou to jiní, kteří se dotýká potom velmi citlivě všechno, co na to téma kdo řekne a udělá. A na to často zapomínáme, že se taky některé otázky dotýkají těch nejbližších. Takže já bych byl tady velmi, velmi opatrný k komentářům. Já, když byla kauza pana Kubala, tady jsme to řešili na ministerstvu zahraničních věcí, tak si pamatuju, jak jsme postupovali. Že? No a taky po dobu řešení platila disciplína, mlčet. To je jediné, dobře, děkuji. Pan Aníš. Já jsem kolega Andreje Soukupa z Hospodářských novin. Já mám nejdřív dvě, tři poznámky a pak jednu otázku. Mě teda se vám podařilo mě rozdráždit, protože myslím, že ta diskuze je až příliš pragmatická. Když budu reagovat na pana Koníčka a k jeho výběrovosti, že přijal pan prezident paní Gorbaněvskou a setkal se s Hlasem Tuti, protože to je prostě už bezpečná věc. Vy jste to sám řekl, že Putina to vůbec nezajímalo. Přijmout dneska vítězku voleb v Barmě je taky jednoduché. Jistě by pochybuji, jestli by to pan prezident udělal v té době, kdy ještě byla disidentkou.
To za prvé, prostě výběrovost je slovo pro pravý pragmatismus, co můžeme udělat, co se nás nedotkne. Příkladem té výběrovosti je, že lidé na ambasádě ve Washingtonu si musí vůči šéfovi ambasády obhajovat, aby promítli dokument o Dalaj Lámu, jestli náhodou nebudeme mít popotahovačky. Příkladem té výběrovosti je, že když se může ministr Jan Kohout setkat s prezidentem Obamou na začátku globálního shromáždění OSN s výběrovou skupinou 30 zemí, které se zabývají lidskými právy, ví se předem, že tam bude řeč o Rusku, tak pan ministr jede otvírat malý provoz v rámci ekonomické diplomacie do Georgie a ruku s prezidentem Obamou si jede podat politický náměstek Pavel Fischer, kterým to přeju, ale samozřejmě by to mělo být přesně naopak. Ta druhá poznámka je, že pokud říkáme, že to vždycky bylo záležitostí nějakých lidí jako Martina Palouše nebo pana Schittlera ve Lisance. No jistě, ale pak si tu politiku někdo musel přivlastnit a propagovat, někdo se ani musel postavit a nemusel ji odporovat. A vy to víte, vy jste byl v New Yorku, naše podpora Kuby nebyla úplně tak jednoduchá, měli jsme kvůli tomu problémy a teď už je to samozřejmě jiné, Kuba je jinde a není potřeba se o to nějak strachovat. A tím pádem ta otázka je, opravdu věříte, že naše politika vůči Číně může poškodit naše obchodní zájmy? Vy jste říkal, že máte příklady, otázka teda na vás, pane Kuníčku, kde nás to poškodilo, tak já bych rád slyšel, kdy ten ekonomický projekt byl tak skvělý, že Číňani o něj měli zájem, ale pak přišel Peking a řekl, ne, to nebudete dělat, protože my jsme kritizovali česká diplomacie lidská práva v Číně. Nikdy to nebylo tak a nikdy to v diplomacii není tak, že vám někdo řekne, protože jste se ozval kvůli disidentovi Wang Wang-Wong, tak vám zrušíme elektrárnu. Takhle to prostě nikdy není. Je to tak, že se najednou odloží jednání smíšené komise, která bohužel, když nezasedne, tak není možno ty projekty ani projednat, přestože bylo předem přislíbeno, že budou. To je klasická čínská hra, to hrají všechny státy na světě, USA počínaje a našimi evropskými spojenci konče. Říkám, byly různá období v česko-čínské relaci, někdy se nám opravdu vyplácelo být zlobivý z čínského pohledu, protože to v jedné chvíli na čínské straně budilo větší zájem o Českou republiku, takže ta odměna za to, že zlobivý přestaneme být, najednou byla navýšena, když to řeknu takhle. Ale setkal jsem se také opravdu s případy, kdy pamatujete si nějakou dobu, kdy byl v České republice nějaký významný čínský ministr? Ne. A významný ekonomický čínský ministr? Při současné váze čínské ekonomiky není to divný? Do Polska jezdí, do Rumunska jezdí. Toť má odpověď. Dobře, děkuji. Nějaký další dotaz? Roman, chce teda zareagovat, Ondřej Soukup, a pak asi už to teda uvidíme. Já bych řekl, že mi tady žádný ani nechybí, ale mám jo. Já se domnívám, že dvě věci. Je přece tolik slušných zemí ve východní Asii, které jsou úžasně prosperující, typu Jižní Korea, Tajvan, Singapur, čím dále tím více Malajzie, možná Indonésie. Proč ta fascinace Čínou, která je z politického hlediska dlouhodobě naprosto nestabilní. Kdybych byl biznismenem, tak bych dělal biznis tam, kde je vládná svoboda. A tu vidím v Jižní Koreji, na Tajvanu, v Singapuru, v Malajzii a tak dále. Je čínská ekonomika, já jsem neekonom, ekonomové mě opraví, je pro nás skutečně takovou velkou příležitostí, mají něco navíc, co nemají dohromady v tom menší země? A druhá otázka, zase proti té druhé straně, abych něco řekl, nejenom proti vám, setkání s Dalajlámou je hezké gesto, ale prakticky nezlepší lidská práva ani jednoho Tibetana, ani jednoho Číňana. Přitom tady máme svobodnou část Číny, a to je Tajvan. Pokud myslíme lidská práva vážně, tak si myslím, že například Česká republika by měla být nejenom ekonomicky aktivnější na Tajvanu, ale i mezinárodně diplomaticky a politicky. Pokud existuje Tajvan jakožto součást Číny s jiným režimem,
tak to je samozřejmě velká naděje pro dlouhodobě i pro pevninskou Čínu. Stejně jako byla naděje, že existovalo západní Německo vedle východního Německa, že existovala Jižní Korea vedle Severní Koreje a tak dále a tak dále. Že existují nějací Kubánci v Miami, byla naděje pro těch pro ty Kubánce na Kubě. Takže já si myslím, že ten hlavní lidskoprávní téma, které se týká pevninské Číny, není Tibet, ale je Tajvan. Tam už ta svoboda je, Tibete není. A my do Tibetu nepřineseme. Neměla by být spíše naše pozice uchránit tam, kde je? Mám odpovědět, že to nebo ne? Můžete, ale jsou tu se ještě taky jenom s tím, že se tady v diplomatických zvyklostech vlastně to dělá takhle jakoby okolo, tak v zásadě taky to závisí od země, že když půl roku, když tady byl ten skandál okolo toho, že Karel Schwarzenberg prohlásil, že Azerbajdžán je taková jakoby rodinná diktatura, tak tehdy vlastně velvyslanec přímo napsal článek už do Mladé fronty, kde jako explicitně řekl, že jako pokud takhle bude jako pokračovat, tak české firmy samozřejmě na tom budou velmi škodné. Čímž ale taky ukazuje vlastně, jaký je i ten režim vlastně. A Azerbajdžán si říkal, no tak to se ovšem teda to řeklo vlastně i za nás, protože z toho de facto vyplývá, že české firmy, které, nebo jakékoliv firmy, které by chtěly investovat do Azerbajdžánu, se to mají mnohokrát rozmyslet, protože nemůžou vědět, jako co zrovna té rodině přelétne přes nos a následně tady ten obchod zkrachuje. Což mě teda vede k závěrečné ještě poznámce, že tajská práva nejsou jenom na úrovni té symboliky, na úrovni přijetí Dalaj Lámy nebo kohokoliv jiného, ale i na nějakých těch projektech, které třeba ministerstvo dělá, takzvané transové projekty, tedy podpory nějakých změn, kde se ekonomická diplomacie a lidskoprávní diplomacie naprosto shoduje, protože tam je zlepšení nějakého institucionálního rámce, svobodné soudnictví, nezávislé a tak dále. Tyhle ty vlastně jakoby měkké věci, které ovšem výrazně zlepšují vlastně i možnost českých firm nějakým způsobem uspět, tak tam se to plně shoduje tedy i s těmi lidskoprávními aktivitami. Jenom takhle na to, já souhlasím, tohle třeba případ teďka evropských aspirací Ukrajiny a dalších lidskoprávních věcí s tím spojených, tam se to vůbec nevylučuje, tam to jedno pomáhá druhému. Jo, já souhlasím, že Češi mají zejména podnikatelské prostředí fascinací Čínou, která naprosto neodpovídá reálnému množství obchodu, které s Čínou máme. Pravidelně Čína tvořila asi 1 až 2% českého zahraničního obchodu a zhruba až čtvrtinu jeho propadu. Takže to byl vždycky argument té skupiny, která říkala, že Čína může být pro nás dobrá hračka, protože v nejhorším snížíme propad našeho zahraničního obchodu. Takže tyhle diskuse se tam samozřejmě relevantně vedly. Já vám můžu říct, že ať už jsem byl náměstek ministra zahraničí nebo teďka na Hradě, říkáme jim vždycky to samé. Česká republika podporuje jednotnost Číny, je jedna Čína, Tajvan je tedy součástí Číny a je pro nás zajímavé, že tato čínská provincie u nás má pravidelně podstatně vyšší investice než kontinentální Čína. Vesměs se na tom nedostává z Číny příliš velká odpověď a v obou těch částech toho bych se s váma shodl. Ano, ta fascinace je větší, nicméně do budoucna při ekonomické váze Číny, a dnes už bohužel jenom neekonomické, se prostě nevyhneme tomu mít velmi, velmi pragmatické vztahy s Čínou. Já to rychle skončím jenom jednou věcí. Já jsem zažil ještě tak před 10-15 lety, kdy dostat z čínského velvyslance názor na cokoliv bylo v zásadě nemožné. To byla prostě mlčenlivá sfinka. Asi tak před 10 lety se Číňané dostali do stavu, kdy když už jste se jich na to zeptali a znali vás delší čas,
tak vám na to i odpověděli. A tak zhruba před 5 lety pro mě začala fáze, kdy čínští diplomaté aktivně chodí a prodávají čínský pohled na věc. To sebevědomí, které odpovídá jejich ekonomické váze, během 15 let narostlo o 95%. Tak děkuji. Já bych děkuji všem panelistům a všem, co jste přišli si tu debatu poslechnout a diskutovat. A nejpozději asi za měsíc máme naplánovanou debatu, která se bude týkat aktuálního politického vývoje. Když jsme to odhadovali, tak jsme si říkali, že pár dní po volbách bude příliš brzy na tuto situaci analyzovat. Odhalili jsme to špatně, protože mluvit třeba o lži v politice by bylo skutečně i z pohledu Václava Havla pozoruhodné a aktuálnější téma, ale myslím si, že vývoj v České republice bude nadále zajímavý. A nezapomeňte takže na Cyrilův plán pro Asada. Jo, Cyrilův. Já bych na to ano, přišel. Ano. Probereme, no, to zajímavé téma. Takže ještě jednou děkuji, že jste všichni přišli a zhruba za měsíc na té sérii debat, kterou organizuji já. Vás rád uvidím, ale samozřejmě za knihovnu Václava Havla i za Jáchyma můžu říct, že tady samozřejmě kdo sem nechodíte pořád, takže tady máme program 4x týdně nejrůznějšího kulturního charakteru, na který jste samozřejmě taky zváni. Takže děkuji a naschledanou.